Zpátky! No tak. Všichni zpátky! Musíte si ustoupit, lidi! Musí se sem dostat auto! Jděte všichni na Van Burenovou! Zpátky! Je to horký? No tak! Zpátky! Na Van Burenovou! Ledový! No tak lidi zpátky! Jděte na Van Burenovou, prosím! Cítíte to? Cítíš to? Jo, já jo. Co to je metro? Tudy žádný nevede. Co trasa F? Vodovod to nebude. Ale jinak tu nic není. Tudy potrubí nevede. Ale něco tam je a hýbe se to. Všichni zpátky! Zpátky! Sleduj! Jste pryč! Zpátky! Co to je? Koukejte, to je! To bych taky rád viděl.